Krásný den, kapličáci. Vítáme vás u sledování našeho dalšího 14 deníku. Je pravdou, že jste si na další díl museli trošku déle počkat, ale snad se nám již podaří přinášet vám aktuální zprávy pravidelně. Dnes je toho před námi hodně. A tak se do toho pustíme. V centru města čeká další změna v parkovacím systému. Právě proto vám přinášíme aktuální vysvětlení. Luďku, pověz nám k tomu něco. Ahoj Pepo, je to přesně jako jsi říkal, další změna v parkovacím systému a do hry se opět vrací parkovací kotoučky. Ty ale nevyužiješ tady na našem náměstí. Tady využiješ parkovací automat a nebo aplikaci ClickPark. Vybereš si, jak dlouho chceš parkovat a jak dlouho chceš auto na místě ponechat. Tady na náměstí máš 30 minut zdarma a pokud chceš ušetřit a nevadí ti udělat pár kroků navíc, můžeš zaparkovat v ulici Široká, Dlouhá anebo Tržní. Na těchto místech máš zdarma hned 60 minut. Může se ti stát, že se někde zdržíš a v tom případě si musíš dojít do automatu pro parkovací lístek a vlastně to prodloužit. A nebo to zvládneš vlastně úplně v pohodě, v pohodlně z aplikace ze svého telefonu, který máš v kapse. Jen si musíš pamatovat teda svoji registrační značku, takže speciálně tobě doporučuji si vyfotit tu registrační značku do mobilu. Jo, a abych nezapomněl, tohle vše platí od pondělí do pátku od 7 do 18 hodin. Je to ale v ulici Masná, Novohradská, Kostelní a Linecká. Tam si hodíš za okno parkovací kotouček, což ostatně můžeš vidět i na dopravní značce a máš k dispozici 30 minut zdarma. Zase to tedy platí pouze v uvedenou dobu. A na silnici ještě zůstaneme a podíváme se do ulice Luční a Okružní. Právě tam se totiž chystají stavební úpravy, které začnou na konci dubna a potrvají zhruba rok. Během realizace dojde k dočasným omezením v dopravě, kdy některé části ulic budou uzavřeny. Z toho důvodu je umožněno parkování osobních vozidel na parkovišti u firmy Kunc a GMA. Stavební práce mohou způsobit zvýšenou hladinu hluku a prachu. Odměnou ale budou nové sítě a povrch vozovky. A podíváme se i za hranice naší republiky. Ve městě Freistadt, které je partnerským městem Kaplice, se konal modelářský veletrh. V neděli ožilo prostranství před kulturním domem, kde se konaly již tradiční trhy. I když jsme s naší kamerou přiběhli na poslední chvíli, stejně jsme ještě zastihli trhovce na svém místě. Další trh se uskutečnil v rodinné kavárně Cup Café. Na návštěvníky kromě trhovců čekala i dílnička pro nejmenší.
Tady, vidíš? Taky bombou. Ano, tak odsunu to ještě je. Já jsem koukala, už to jo? No. Tady se musí nosit. Ne, to všichni Senior proti internetovým padouchům. To byla přednáška od městské policie v naší knihovně pro naše starší spoluobčany. Ale více vám o tom může říct vedoucí městské policie Martin Griga. Martine, jsi tam? Ahoj Pepo, jsem tady. Samozřejmě prevenci kriminality se jako městská policie věnujeme hodně. Je to jedna z cest, jak ovlivnit pozitivně, aby jsme měli v budoucnu co nejméně rizikových klientů. A samozřejmě jednou z cílových skupin jsou i naši seniori. S tím, že samozřejmě to téma internetový padouši navazuje na dřívější problematiku šmejdů v rámci nějakých promoakcí. Jo, takže samozřejmě seniori jsou citlivá skupina, hlavně v rámci kyberprostoru. Takže jsme se snažili samozřejmě je upozornit na rizika zpětá s tímto prostorem a dát jim nějaké rady, jak se řídit bezpečně v rámci svého internetového bankovnictví, e-mailů a tak dále a tak dále. A že zlodějina se nevyplácí je poslední reportáž dnešního dne. Já se s vámi loučím a ať máte lepších 14 dní než hrdina našeho videa. Da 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 da.